Dobrý den, na tomto videu se namalujeme a popíšeme schéma kůry ledviny. Celá ledvina je na svém povrchu krytá vazivovým pouzdrem z hustého neuspořádaného kolagenního vaziva a toto vazivo přímo přichází v kůru ledviny. Ta je charakteristická přítomností glomerulů renálních tělísek. Glomerulus je kapilární řečiště, ve kterém ty kapilárky spolu anastomózují. Krev je přiváděná arteriolou vas aferent a je odváděná zase arteriolou a to je vas eferent. Tyto kapiláry jsou jako vždy vystlané endotelovými buňkami. Jsou to ploché buňky, já tady naznačím jenom jejich plochá jádra. Jsou v jedné vrstvě ty ploché buňky. Tak. Toto klubíčko kapiláry je obklopené takzvaným Bowmanovým pouzdrem. To má dva listy. První list, viscerální list, je tvořený podocity. Podocity, když se je namalujeme vedle, tak mají tělo a výběžky, které se dále ještě větví, mají takovéto prstovité výběžky a těmi prstovitými výběžky obklopují tu kapiláru. Tady namaluji jádro toho podocitu. A podílejí se tyto podocity na vytváření filtrační bariéry. Ta filtrační membrána je tvořená cytoplazmatickými výběžky endotelových buněk toho kapilárního řečiště s fenestracemi, potom s plynulou bazální membránou těchto endotelových buněk a podocitů a třetí vrstvička této filtrační bariéry je tvořená právě pedikly těchto podocitů. Takže podocity tady jenom takhle naznačím, že jsou tedy okolo těchto kapilárek a podílí se na filtrační bariéře, kdy tedy vzniká filtrát krevní plazmy, vzniká primární moč a je vlastně zachytávána do močového prostoru. Močový prostor je tvořený mezerou mezi těmi podocity a ty tvoří viscerální list a dalším listem to je parietální list, který vlastně opravdu obklopuje ten glomerulus. A je to jedna vrstvička plochých buněk. Takže mezi podocity a jednou vrstvou těch plochých buněk vzniká močový prostor, kam tedy odtéká ta primární moč. Ta dále pokračuje z toho Bowmanova pouzdra do proximálního tubulu. Proximální tubulus je vystlaný jednou vrstvou kubických buněk, které mají na apikálním povrchu mikroklky, tak aby mohly dobře absorbovat vodu zpětně z té primární moči. A také mají ve své bazální části labyrint, záhyby cytoplazmy, cytoplazmatické membrány a mitochondrií, které dodávají eozinofilní charakter těmto buňkám. A zase jsou tam kvůli sodíkotrasitikovým pumpám. Tak namaluji ještě ten proximální tubulus. Tak to na příčném řezu, kdy tady ten průsvit není dobře zřetelný, díky tady té přítomnosti mikrokliků, ty jednotlivé hranice mezi buňkami nejsou dobře zřetelné. Ne vždycky ty jádra všechna jsou zachycená na tom řezu, takže se zdá, že je takový málo jaderní ten tubulus. Tady máme tedy ten bazolaterální labyrint s mitochondriemi.
to je proximální tubulus. V kůře ledviny ale nacházíme také distální tubulus. Ten je vystlaný zase jednou vrstvou kubických buněk, jsou nízké ty buňky, nemají mikrokoky nebo velmi málo. Většinou jsou zachycená všechna ta jádra, takže taky více jaderní oproti tomu proximálnímu tubulu. Průsvit má čistý a je zase přítomný bazolaterální labyrint. Ten distální tubulus má přímou a stočnou část. Ta stočená část, když je potom probíhá okolo tady toho vaskulárního pólu renálního tělíska, kde vstupuje vas aferent, vystupuje vas eferent, tak vytváří ty buňky takzvanou makulu denzu. Namalujeme si to. Buňky distálního tubulu jsem říkala, že jsou kubické, ale v té makula denze jsou cylindrické. A poloha těch jader je obrácená, to znamená, že u cylindrických buněk je nacházíme většinou v té bazální části, tentokrát je to v té apikální, v tom apikálním kompartmentu. A je jich tam hodně těch buněk i těch jader, jsou úzké, cylindrické, takže to opravdu připomíná takovou tmavou skvrnu, takže makula denza. Tady ty buňky jsou většinou kubické naproti té druhé straně. A tato makula denza, tyto buňky patří do takzvaného juxtaglomerulárního aparátu. Další buňky, které se účastní tady toho aparátu, jsou přeměněné hladké svalové buňky, většinou té aferentní arterioly, ale mohou to být i té eferentní arterioly. Ty hladké svalové buňky nacházíme v takzvané tunika médie. A tyto buňky mají sekreční funkci a uvolní takzvaný renin. No, ale můžou to být i buňky v té eferentní arteriole. Takže hladké svalové buňky, které mají syntetickou aktivitu. A poslední buňky, které se účastní toho juxtaglomerulárního aparátu, jsou takzvané mezangiální buňky a ty nacházíme okolo klubička kapilár. Tyto mezangiální buňky mohou ovlivňovat průsvit těch kapilár a průtok krve těmi kapilárami. Nacházíme i tady v tom prostoru mezi odvodnou a přívodnou arteriolou. Namalujím jádra. Tak, tím hladkým svalovým buňkám. Takže mezangiální buňky a ty hladké svalové buňky označujeme jako juxtaglomerulární buňky. Tak, to by ke schématu bylo asi vše. Teď si ho popíšeme. Na povrchu tady máme vazivové pouzdro. Zde jsme si malovali detail porocitu s jeho pedikly. A porocity vlastně vytváří viscerální list. Bowmanova pouzdra. Pak zde máme ploché buňky Bowmanova pouzdra. Jednovrstevní plochý epitel tvořící parietální list. Bowmanova pouzdra. V této oblasti tedy je vaskulární pól.
kde tedy vstupuje. Vas aferent. Vystupuje. Vas aferent. Makula denza jsou přeměněné buňky distálního tubulu v jeho stočené části. Pak zde máme vidět juxtaglomerulární buňky. To jsou ty přeměněné hladké svalové buňky v tunica media, arterioly odvodné nebo přívodné, produkující renin, obsahují jeho zrnéčka. Další buňky mezangiální. To je ta trojice, která se podílí na tvorbě juxtaglomerulárního aparátu. Macula denza, juxtaglomerulární buňky a mezangiální buňky. Tady máme ty porocity. A mezi jednovrstevným plochým epitelem a podocity je tedy ten močový prostor. A pol, který je oproti tomu vaskulárnímu, se nazývá močový. Močový pol. Primární moč tedy potom vtéká do proximálního tubulu. Proximální tubulus a distální tubulus. Mezi všemi těmi tubuly, renálními tělísky nacházíme ještě řídké vmezeřené vazivo. Já ho tady jenom naznačím. Popíšeme ho. To intersticiální. Okolo všech těch tubulů, cév, glomerulů nacházíme síť retikulárních vláken, kterou určitě budeme pozorovat na praktikách. Tak to je bylo ke schématu kůry ledviny vše. Děkuji za pozornost.